co jsem před chvilkou dělala, že to zalívala jsem Arnošta. Moje pustíš ho do zahradice a políš prase. Vezmiš prase a políš ho prostě. A takhle, když je vedro, jinak se jako nevalí oni v bahně. Nějací lidi ho vyhráli prostě v soutěži v rybářské jako malý salátko. Takže nějakým ho bylo líto, on byl roztomilý hrozně, tak salátka. Tak se dostal vlastně k druhé Wendy, co má babetčinu hájenku, vlastně to spadá pod nás. A tam žil s ní v Praze, no, normálně v pražském domě. Chodil se venčit jako pes po Praze a potom už tam začal dělat nějaké problémy. Potom vlastně Wendy se přestěhovala a tak a Arnošt měl pubertu a ničil tam zahradkářské kolonie sousedům a ploty a utíkal hodně. Potom jsme se teda nějak domluvili, že by se asi Arnošt přestěhoval sem na venkov, aby tady prožil nějak tu svou pubertu a aby ho tam nikdo nezabil, no. A on se pak hodně uklidnil. Oni ty prasata jsou takový zlobivý, já nevím, do těch 2-3 let a dneska už jsou úplně bezproblémový. Oni vlastně, to jsou, jako nechci to zakřiknout, ale to jsou jediný úplně bezproblémový zvířata tady. Zatím jsou furt všichni zdraví. Zatím jsou furt všichni zdraví a prostě většinou neprochrapou, večer vstanou, najdou se, vyvalí se v bahně a jdou zase spát. To je vždycky vtipný, já holím tady častěji koněk svoje nohy. Dávám bolševíkovi ruky. Maximálně dva. Špatný straně, no ale tak to nevadí. Tak to ležela i mluva, neležela? No ležela, ale teďka ležíš ještě nějak, že ten ty kozy má takový poskřitnutý, já nevím, úplně pod sebou. Čeče, nevím, no jako. Jaký je problém? No leží na špatné straně, jako nejlepší je to dávat přímo na to postižené místo, a ona leží vlastně na tu stranu, no takže, ale jako není to problém, můžeme jí to dát, a i na záda jsme jí to dávali a fungovalo jí to. Měla by si promluvit do duše. No, ona si nemůže lehnout jinak. Jak má tu artrózu, tak ona by pak nestoupla. Ona ví, proč leží takhle. Ona už vlastně ten rok leží jenom tady na tady tom boku. To je servis. Kdyby mě takhle někdo hodil na nohy vždycky, každej týden. Bylo by to asi trochu divný, ale... Myslela, že to by něco všechno nešlo. No, to žije? Jo. To taky. Ještě tak ještě mrkni na tuhle. Uh-huh. Je, ona spadla. Spadla. Teď jsme tady u Zuzky. Přikládáme šestou pijavici na vymenu. Tam je to vždycky mnohem rychlejší než u té Paris, radši se koušou, víc jim asi chutná a rychleji spějou, že je to tam asi víc prokrvený. A koušou nás mouchy, který fakt jako hodně koušou a modlíme se, aby se zůstane začalo chyt kadit, protože pak si vždycky musí stoupnout a to ty pijavce, jako oni vydržou i ve stoji, ale je to blbý, když si stoupá, aby nějak nesetřepá. Tady ten člověk, co se tady motá, tohle je Míša a Míša dělá hydroterapii, což je vlastně terapie pomocí pijavic. A my tu Paris, začali jsme řešit Paris původně, ale pak jsme k tomu přidali vlastně i Zuzku. Funguje to na tom principu, že pijavičky vpouští vlastně léčivé látky do těla, vlastně do krve toho zvířátka. A těch látek je tam hodně moc, asi nějakých 150 druhů. Jsou protizánětlivé, jsou tam opravdu různé látky, které v tom těle
vlastně účinkují protizánětlivě a je tam spoustu účinků. Ředí krev. Teďka jsem četla právě o tom, že to vlastně aj tlumí bolest. Jo, může. Že to může aj tlumit bolest. Jo. Proto ta Zuzka asi hned od druhého dne, co jsme to poprvé zkoušeli, chodila tak úplně. Jsem si říkala, jo, to mám ještě času a naraz Zuzka u mě. Že to tak strašně rychle fungovalo na ní. Ne? Tak jo. Tak jo. Ani nepumpují. To tlustý teda. Jo, jedna už pumpuje. Oni tam někdy užívají chrápat. My jsme tady kolikrát čekali úplně dlouho, kdy už se nepustí, protože lidi vlastně nechávají často přejenom těch 15 minut, dokud pouštějí ty léčivé látky. A pak je sundají, ale oni se nestihnou napít. Takže jim je to jedno, protože oni vlastně, když s nima třeba takhle jakoby léčejí, tak je potom hážou do lihu nebo do něčeho. A zabijou je, což mě přijde úplně odporně, asi je nechávám doma, mám tam pro ně udělaný takový terárko, mám je v koupelně, tak vždycky chcou, aby se najedli, aby pak neměli hlad, tak jsme tu, tak sundáme jo, tak už je tam 2 hodiny, tak a ona tam leží na zádech a spí, a se najedla prostě a usla přicisnutá na koňovi. Oni jsou super, jako taky jsem to nečekala, jsem si říkala, no tak to bude hnus, ale co bych to neskusila, a mně přijde fakt jako hrozně nádherný. Vůbec jich jako neštítím, nebo nejsou jako nějaký slisky, nebo tak. Míň jak slimák. Pijavice v reálném životě, no když jsme u těch pijavic, tak vlastně tyhle pijavice vůbec člověka ani to zvíře jako nevysávají obrazně. Oni naopak jako ti dost jako pomáhají, takže tě spíš tak jako nakopávají. Když to jako pijavice v reálném životě, tak jak je lidi berou, že by měli někoho vysávat nebo něco takového, tak jsou spíš jako třeba negativní lidi, který se nikdo na nic neptá a oni mají prostě potřebují třeba k tobě na stránky a začít ti tam prostě jako nadávat, nevím, asi mají nešťastný život. Já už si z toho jako, často už si z toho jako nic nedělám, ale pak si uvědomím, že třeba, nevím, minule to byla nějaká paní, takže že jsem se nad ní pousmála asi ještě po měsíci, že jsem si to tak jako v hlavě vzpomněla, tak si říkám, proč vůbec jako mám v hlavě, no a asi to člověka pořád trochu vysává a jako není to příjemný, když jako nezhroutím se z toho už, ale lidi pořád asi tak nějak jako dost čtuje, že někdo vlastně zachraňuje hospodářský zvířata a nebo, no, nevím, já neumím si to vysvětlit, takže to jsou docela pijavice, bych řekla. No a pak jsou takový jako další Ion, teda Amadeusku, je to taky taková pijavice. Oni se nemají rádi kluci. No ale nevrč na ně. Jonášku, nechte toho. No a pak člověka vysává spousta, přestaň, co vrčíš, vysává spousta asi dalších věcí celkově, třeba když se s někým na něčem stokrát domlouváš a prostě po 150. investuješ do toho spoustu času a po 150. je to jinak, tak to je taky takový vysávající, no a... Ale jinak pijavice jsou hrozně super, já mám hrozně ráda. Za prvý jsou hrozně krásný, to bude vidět, a za druhý jsou hrozně užitečný a jsou super.